Tak jsme tady zas. Jsme tady zas a jsme tady už se 75. dílem. Já jsem to kontrolovala dopředu, takže číslo odpovídá a sedí. O čem budeme dnes mluvit? Dnes budeme mluvit hlavně o talent managementu, protože o talent managementu se mluví hodně. Talent management sem, talent management tam. Ale málo kdo ví, jak to přesně vypadá, jak se zavádí talent management, co vlastně obsahuje, proč je to dobrý řešit vůbec ve firmě talent management. Proto jsme si pozvali úžasnou hostku zase. Ne. Je to prostě úžasného naší hosta, generace, je to tak. Ano, úžasného hosta Lenku Mazalovou. Ahoj, Lenko. Ahoj. Lenka je zakladatelka firmy Talent Compass, je product owner a specialista na výklad testů. Talent managementu se věnuje už od roku 2013. Wow. Já mám takovou malou poznámku takovou. Já jsem koukala, Lence, samozřejmě na profil, na tu tvoji kariérní cestu a zjistila jsem, že ty jsi začínala stejně jako já v Manpoweru. Ano. No, krásný. A vidíš, kam to dotáhla. Dobře, tak bavili jsme se dneska o tom, že Oti bude hodná, tak začíná se rozjíždět a myslím, že bude dneska drzá, jako vždycky. A my jsme se vlastně s Oti poprvé poznali v Manpoweru taky. No. Takže se nám tady kruh uzavírá. A podívej, kam jsme to dotáhli. Takže zdravíme bývalé kolegy z Manpoweru a jdeme na věc. Ještě bych pozdravila Jakuba Holešinskýho, který tady s námi měl být s Lenkou, dělatý parťáka, ale onemocněl, takže zdravíme Jakuba. A Lenka to zvládne dneska naprosto sama a určitě bezvadně. A vy jste slíbili, že na mě budete ty hodné, když jsem tady sama, takže... Rozhodně budem. Určitě jsem občas drzí, ale jinak hodný jsme, takže nemusí se vůbec ničeho bát. Já bych ráda ještě ve stručnosti představila Talent Compass jako takový, protože kdo vás nezná, tak ať ví, čím se vaše firma zabývá. Talent Compass pomáhá firmám s implementací talent managementu jako jednou z HR strategií, která umožňuje nalézat, rozpoznat, rozvíjet a udržet si své klíčové zaměstnance. Ano, a já jsem si dělala takový malý průzkum, teda přes Google, nepoužívala jsem jako ChatGPT, ale normálně jsem si vygooglila testy talentů a skáčete tam na těch předních místech právě, tak to se mi líbí. A jsem moc zvědavá, co z toho našeho povídání vyleze, protože o těch talentech je to teďka velká debata, i vlastně v těch generacích, které teďka nastupují, že s těmi talenty vlastně by se mělo pracovat ve firmách i ve školách, snad to přijde do těch škol brzo, ale mě zajímá, co to všechno obnáší a znamená. Takže co dneska o čem vlastně si budeme bavit? Máme nějaký témata, okruhy, otíků? Máme spoustu témat v rámci talent managementu. Podíváme se na to, co je talent management, proč ho do firmy vůbec implementovat, jaké jsou rozdíly mezi talentovými a osobnostními testy, protože mockrát se to plete. I já sama jsem donedávna nevěděla přesně ty rozdíly, takže o tom si budu ráda povídat. Potom tady máme použití talentových testů v praxi, rizika a omezení talentových textů a jak si správně vybrat ten test talentový a jeho poskytovatele, aby se člověk nenapálil a dostal za ty peníze to, co chce. Takže pojďme na to. Leni, prosím, co to je talent management a myslíš si, že je vhodný pro všechny firmy? To je moc hezká otázka a nám se ta odpověď tady na tu otázku formovala poměrně dlouho a vy už jste na začátku tady řekli takovou tu tvrdou definici z pohledu HR, že je to jedna z HR strategií, jejímž cílem je nalézat, kultivovat a tak dál, prostě klíčový zaměstnance. Pak je otázka, kdo opravdu je ten klíčový zaměstnanec, protože to už pak z toho půlu těch talentů dělá ty vyvolené a možná si sami umíte pak představit, jak vypadá taková firemní kultura vyvolení. Když někdo je výjimečný, tak kdo jsme my ostatní, co to tam může vytvářet. A nám se ta odpověď na tu otázku sformovala víc z toho jako psychologického hlediska. A my dneska říkáme, že talent management a ta naše v podstatě i mise je o tom, aby každý dokázal rozpoznat tu svou hodnotu. A když znám svou hodnotu, tak mi to dává i velkou motivaci a chuť pak prozkoumávat cesty, jak já můžu tu svou hodnotu, potažmo i ten svůj talent, proměnit v ty svoje silné stránky. A když se potom budeme bavit na úrovni i organizací, kde jsou pracovní týmy, tak v té zdravé firemní kultuře ta značka ideál, a teď se budeme bavit trošku o tom ideálu, by to mělo být tak, že ten zaměstnanec nechce přispívat jenom těmi svými výkony do toho společného úspěchu, ale zároveň hledá i proaktivně cesty,
jak se naladit na vlnu spolupráce a respektu s těma ostatníma. Takže tady vidíte ty hodnoty, které se nám tady projevily, ať už je to sebehodnota, vůbec nějaká chuť transformovat se do těch silných stránek a pracovat na sobě, ale zároveň i potom respektovat se s těma ostatníma a ladit se v rámci těch týmů na nějakou stejnou vlnu. Jo. Takže o tom je ten talent management tak, jak my ho dneska vnímáme a kam nás ta zkušenost dovedla. Ty jsi zmínila firemní kulturu. Leni, jaká firemní kultura je předpokladem pro zavedení talent managementu? Je to úplně jedno, nebo ta firma musí být uvnitř nějak naladěná, aby dokázala s těmi talenty pracovat? Zase teď budu mluvit o nějaké jako naší cestě a zkušenosti a musí ta firma být otevřená vůči nějakému svému jako rozvoji a práci sama na sobě. Já firmu přirovnávám k personě. A pokud ta persona řekne, ne, já nechci na sobě nic změnit, já už jsem teď taková, jaká jsem prostě jako nejlepší, perfektní, jsem nejlepší, přesně dokonalá, tak tam jako ten talent management nemá ten prostor. Ale pojďme si to jako opravdu víc přiblížit do toho prostředí té firemní kultury. Jo. Tam je strašně důležitý faktor důvěry na tom pracovišti. A faktor vůbec jako hodnoty té spolupráce, protože vezmeme si třeba tým, kde sice jsou jako skvělí lidi, ale spíše tam kladený důraz na takovou tu rivalitu. Takže lidi se tak jako hecujou, nebo mezi sebou různě jako potom pošťuchují a soutěží mezi sebou. Tak v takovéhle třeba firemní kultuře, když potom zavedete talent management, tak talentové testy se můžou stát takovým tím nástrojem, ještě jak potom soupeřit spíš s ostatníma. Tak já jsem tady skvělý. A mám na to papír. Jo, a mám na to papír a ty tady děláš co? Jo, jasně, rozumím. Já to vnímám tak, že v podstatě, když to zmenším ne na firmu, ale zmenším to na tým, tak v podstatě pro mě ten talent management je o tom zjistit, jaké talenty nesou ty jedinci a zkombinovat je a přidělat tím vlastně ty úkoly nebo tu pracovní náplň takovou, aby jako souhra to bylo ideální. Jo? Aby tam nikdo jako neměl pocit, že jako vyčnívá nebo že zapadá, ale aby vlastně projevili ty svoje talenty tam, kde to má smysl a tam, kde to té firmě přinese zisk. Je to tak? Vnímám to správně. Jo, určitě jo. A je tam... Jo, vidíme, kdo je nejdalší. No. Jako krom toho faktoru té spolupráce ještě strašně důležitý faktor důvěry zaměstnanců ve vedení. Protože představte si situaci, kdy ten zaměstnanec nevěří svýmu šéfovi anebo managementu. Tak v momentě, kdy přijde management a řekne, tak a pojďme si udělat talentové testy. To zní tak, jako, že my se vás tady zkoušíme, aby jsme měli nějaký střelivu na to vás vyhodit, nebo prostě... Ano. A já to někdy slýchám v takových těch jako firmách, kde jsou třeba ještě na začátku. Aha, tak tady se prostě teď zahájila spolupráce s Kompasem a to znamená, že třeba já si udělám test a možná přijdu taky o práci. Takže jasně. To jsou často takové jako dotazy. Tam je strašně důležitá. Já mám takový blondětý dotaz. Možná uvidíme, jak to dopadne. Jaký je rozdíl, anebo je to stejný, nevím, proto se ptám, talent a silné stránky. To je jako jedno a to též, nebo ne? Ne. Pojďme si říct, jako v té obecnosti, která bude možná teď jako víc srozumitelná, a představme si talent jako takovou predispozici. Je to schopnost. Takže talent patří do skupiny psychologických vlastností. Takže já mám třeba predispozici k tomu budovat kontakty, propojovat se s druhýma, mám nějaký interpersonální talent. Mně vyšla empatie jako první v tom vašem testu. No. Takže to je ten talent. To je ten talent, ta tvoje predispozice naciťovat se na ostatní a vnímat, i jaký ten člověk je, co potřebuje, co ho třeba trápí. A zároveň i velmi jako taková rychlá jako predispozice a schopnost nasávat, jak se ten člověk cítí. A když se bavíme o úrovni třeba týmu, tak jaká v tom týmu je atmosféra, jaká panuje v té organizaci firemní třeba i kultura. Takže tam je i ta citlivost na to prostředí, na ty emoce a na ty nálady těch lidí. To můžu potvrdit. A každý ten talent je dobrý sluha, zlý pán, takže to bychom se tady mohli chvilku bavit o tom, co ti to třeba dělá v životě, protože je spousta příležitostí, kde to krásně funguje, ale pak je spousta výzev, který ti to pravděpodobně generuje. Takže to je ta predispozice. Takže to je ta predispozice, přesně tak. A pak samozřejmě, pokud ty tu predispozici chceš rozvíjet, třeba talent empatie je krásný předpoklad pro to třeba dělat i nějakou psychologickou práci, ale nemůžeš se stát psychologem jenom na základě talentu, takže musíš načerpat nějaké znalosti, ty znalosti musíš někde uplatňovat, takže tím pádem si buduješ určitou dovednost a
musíš mít samozřejmě chuť na sobě pracovat a takovou tu houževnatost, prostě věnovat se tomu rozvoji toho talentu. A když tohle všechno propojuješ, tenhle ten koktejl tam krásně jako namícháš, tak ti vznikne kompetence. No a když tu kompetenci potom krát úsilí rozvíjíš, tak ti potom vznikne ta silná stránka. Nám chybí to úsilí. Každopádně, no. Já chtěla být psycholožka už jako malá holka. A zkoušíš si to na mě, já vím. A pořád nejsem, ale zkouším to na všech ostatních. Takže... Leni, já bych řekla, že za mě bez podpory managementu ten talent management vlastně ve firmě moc budovat nejde. Ne. A zajímalo by mě, jaké další role z té firmy by do toho talent managementu měly být, kromě toho vrcholového managementu firmy, měly být zapojeny. Předpokládám, že HR, ale je tam ještě někdo další. Jo, v některých společnostech je to třeba L&D centrum, jako ve velkých korporátech. A zároveň, co já tam vnímám jako hodně důležité, aby tam byl nějaký jakoby projekt vlastně v tomhle případě jako owner, nějaký ambasador v té společnosti, kdo si to opravdu vezme za své, protože talent management je jedno z těch jako trendy témat, ale je to jak ze vším. Prostě ze všemi trendy ty přijdou, firma prostě chce si udělat hezký marketing, tak řekne fajn, my jsme začali pracovat s talenty, všichni si tady udělali nějaký jako talentový test, ať už to byl Talent Kompas nebo jiný, to je jedno a napíšou si to na svoje sociální sítě a vy potom máte možnost nahlídnout pod pokličku a manažeři vůbec neví, jak s těmi výsledky testu pracovat. Najednou nikdo neví teda, jakým způsobem nastavovat jako cíle svým lidem na základě tady těch testů. Takže to je takový jako celý jako ekologický systém a na tom vrcholu té pyramidy musí být nějaký jako projektový manažer, někdo, kdo opravdu ten projekt jako do té firmy implementuje, kdo tomu dá nějakou jasnou vizi, nějaký jasný cíle a hlavně zaškolí management, aby potom dokázal, protože ty manažeři jsou tam pak samozřejmě důležití, oni jsou zodpovědní za to, jestli ti jejich lidi jsou motivovaní v tom týmu, jestli mají ty správné cíle, jestli ty jejich talenty jsou využívaný. Přesně tak. No a tam je největší samozřejmě kámen úrazu, protože ono není jednoduché. Záleží teda ještě, o jaké organizaci se bavíme, ale v takových těch tradičních prostě třeba hierarchických firmách, ale i třeba už ve znalostních typech i organizací je to často o tom, že ten manažer prostě si nechce přidělávat tu práci, chce si to dělat po svém, je to pro něj náročný, protože každý člověk je jiný a pozná, je to vlastně najednou on se musí postavit i do role takového jako psychologa a zároveň sám si sáhnout jako na svoje ego, protože talent management není o tom, že já jsem manažer, protože jsem tady teď ten nejlepší a když najednou jako já tu výjimečnost a ten status té výjimečnosti předám těm svým lidem, tak najednou si třeba někdo bude myslet, že já tady nemám co dělat. Takže talent management je o tom, že nejenom já jako manažer, jako že chci zářit, ale spíš buduju to pódium pro ty ostatní, aby mohli zazářit. To je o tom. Koukám, ten strach se nám tam pořád motá, strach lidí, co jim to vlastně může vzít. A vlastně přesílí to, co jim to může dát, přesně tak. Já bych možná tady udělala takovou rychlou zkratku. Lenko, když se ten talent management dobře vezme, dobře implementuje do firmy, tak na konci dne co přinese té firmě? Máš třeba zkušenosti s firem, kde jste talent management implementovali, kam se třeba posunuli a jak rychle? Protože přeci jenom, když nás poslouchá někdo, ať už z HR nebo z managementu firem, tak by bylo dobrý jim dát tu informaci, jako poslouchejte dál, protože tohleto, když zavedete, tak vám to přinese tohle a tohle. Jo. A já možná, jestli nevadí, začnu z takové jako obrácené strany, kdy sama jsem si prošla nějakým zaměstnaneckým poměrem, kde ten talent management nefungoval a ani fungovat prostě nemohl. Takové to možná trošku toxické prostředí, kam jsem nastoupila relativně ještě čerstvě po škole, tehdy hrozně namotivovaná, že budu dělat velkou kariéru. Dostala jsem služební oktávku, kreditní kartu, mohla jsem si lítat po Evropě a vzala jsem to všechno hrozně vážně. A najednou jsem ale nastoupila do týmu lidí, kteří už tam pracovali x let, nefungovalo úplně vedení a pro ně tohle bylo jako, já jsem tam byla těžce jako rušivý element a spíš než jako o výsledky firmy se tam jako ostatní zajímali o to, kdo, co, jak a proč a s kým. A já si pamatuju, jak fakt to moje nadšení. Spíš, nebo jak? Nezabíhala bych do detailu. Firma jako, já myslím, že tam si trošku mířila, pokračuj pro mě.
Stává se to. Stává se to. No, takže já jsem tam vydržela asi 2-3 roky tehdy a odcházela jsem odsud úplně fakt jako vyšťavená, no, a řekla bych i zhnusená. A postupně jsem ztrácela strašně jako chuť té firmě něco dávat, plnit ty svoje cíle, protože ani ty cíle jako postupně se tak jako přede mnou jako rozplynuly a nebyl tam ani nikdo, kdo by mě pomohl nějak jako sformovat no, takže jsem odešla a pak jsem měla možnost jako střih nastoupit do jiné firmy. Byla jsem tehdy už hodně jako opatrná a brala jsem to jako tak, teď už to bude prostě jenom ta práce. Ale měla jsem úplně neuvěřitelný štěstí, že jsem nastoupila do společnosti, kde byla to výrobní firma, což bylo jako o to větší překvapení. No, tehdy tam pracovalo 50 zaměstnanců, teď už je tam přes 400 lidí, kde prostě najednou se kladly otázky jako a jaký hodnoty nás tady spojujou a podle jakých jako metrik nebo podle jakých třeba i metod budeme nabírat lidi do výroby, aby se tam jako potkal charakter těch lidí a aby ty pracovní týmy už jako odrážely i nějakou jako kvalitu té osobní jakoby toho osobního aspektu. Jo, a správně. Třeba pro mě je to překvapující, třeba čekala bych to v jiném typu firmy, než ve výrobní, no? Že tam se to mám pocit, že se tam se doseká, ale pokud jako tohleto tam začali zavádět, tak klobouk dolů. Tak proto jich je 400 teďka, no. jo? No, přesně. Proto jich je 400, je to pravda. Navíc ještě jako určitě jsme tam potom řešili jako otázky typu, jak třeba rozvíjet manažery, aby právě dokázali ten potenciál těch lidí nějak uchopit a připravit se i na budoucí růst, protože už se vědělo tehdy, že ta firma poroste, tak aby jsme si průběžně vychovávali i nový generace vlastně těch jako nástupnických lídrů. A já jsem chytla tak neuvěřitelný zápal do práce, to, co jsem si myslela, že už se mě nemůže prakticky stát. Takže mě jako nedělalo vůbec problém pracovat prostě 10-12 hodin s neuvěřitelnou mírou energie. Do toho jsem studovala po nocích, abych prostě dohnala i ty teoretické znalosti, abych jako tomu procesu nějak jako pomohla. A jako vím, že mě to tehdy nejen bavilo, a měla jsem strašně moc jako energie. A fakt my jsme tehdy jako rostli a já si pamatuju, když jsme seděli s vedoucím výroby v takové jako zasedačce a řešili jsme, jak směrovat jednoho jako tam kolegu, co nastoupil do role lídra a on byl relativně mladý a paradoxně ještě tam pracovala v té firmě jeho maminka. Tehdy on se jmenoval Mário, ten vedoucí říká, no on asi Honza nepochopil, že už jako vyrostli, když chodí do práce s maminkou a tomu jsme se tehdy zasmáli a naplánovali pro ně nějaký pravidelný coaching, aby si prostě dodal nějakou sebedůvěru a prostě dokázal jako fungovat samostatně. A když jsme pak odcházeli z toho jednání, tak ten Mário, ten vedoucí výroby, říká, já jsem stejně pořád tak jako překvapený. Tady je to jako symfonie. To není žádný falešný tón. A on to tehdy tak jako pojmenoval. Takže já se teď vracím k té otázce, co tu padla na začátku. Co ta firma opravdu jako získá, když ten talent management implementuje, tak spokojení, loajální lidi, fakt nastartovaní lidi, kteří ví, proč tam jsou. Spojuje se jim to i s tou jako jejich nějakým osobním cílem nebo posláním a hodnotou a dělají jako daleko víc, než prostě musí. Doplňují si sami proaktivně ty znalosti a potom i tu výjimečnost těch druhých neberou jako zdroj ohrožení, ale jako něco, co jim příležitost, co jim jako doplňuje, obohacuje tu jejich práci. Takže tohle přesně jako se děje a mám to dneska i otestovaný jako na dalších spolupracích, že když se tohle podaří, tak je to neuvěřitelný prostě synergický efekt. A zažila jsem si bohužel i ten opak a ta firma tady už dneska jako není, jenom tak mimochodem. Takže poslouchejte dál, abyste viděli, jak z toho udělat symfonii. Já jenom se ještě vrátím na rychle k tomu tvýmu příběhu. Já si myslím, že kdyby si neměla tu ošklivou toxickou zkušenost, tak si potom, víš, jako člověk neuvědomí, jak jinde může jak moc dobrý to je, když vleze tam, kde je to dobrý. Ano. No, tak, že jsi měla o to víc energie, o to víc samotná. Život je prostě jak houpačka, no. Jo, a já nevím, jestli znáte filozofku Anu Hogenovou, naučí na Karlově univerzitě, taková krásná dáma. Ona říká, že fakt jako člověk a žene privace a to je to, že cítí někde nějaký nedostatek nebo že a potřebuje to změnit, takže asi jo. Jenom narážím na to, co jsi říkala, podepisuju se pod to. No. Tak já myslím, že překonávat nedostatky a to, co nám chybí, je vlastně jako základem vůbec vývoje lidstva. Že jo? Kolo, že jo, nebudeš to tahat na zádech, no, tak vymyslíš co se kutálí a tak dále. Ale to už zabíhám, to se jinam. Leni, pojďme se podívat prosím na ty talentové versus osobnostní testy. Jaký je tam základní rozdíl pro naše posluchače, aby pochopili, jako, co jsou osobnostní testy, co jsou talentový a kdy je ideálně jaký typ použít?
Ono ještě pak do toho spadá třeba kategorie nějakých jako diagnostických testů. Ano, to jsem vynechala. Ale je to matoucí, jak jsem si dělala ten průzkum, tak potom jako fakt člověk neví, na co má kliknout a vlastně co mi co dá, takže potom je potřeba si to terminologii fakt jako říct tohle, to ti pomůže tak a teď jdem na to. Jo. A těch nástrojů i dneska je prostě na tom trhu celá řada, dokonce někteří zabíhají trošku jako i do nějaké jako ezoteriky. Byť mají i nějaký vědecký jako základ, typu třeba nějaké barevné typologie se můžete třeba setkat a podobně. Tak ono všechno má něco jako do sebe a já určitě nejsem jako hejtr nějakých jako metod nebo nějakých konkurenčních prostě nástrojů, a naopak myslím si, že prostě člověk, když něco hledá, tak prostě si musí najít jako to svoje. Ale ten základní jako rozdíl mezi fakt jako diagnostikou nebo osobnostním testem a testem talentu je ten, že testy talentů jsou, já říkám, že to je v podstatě takový jako koučovací nástroj, sebepoznávací nástroj, který se snaží na tu naši jako osobnost nahlížet jako na takový jako systém vnitřních jako částí. A každá ta část má nějaké svoje jako kvality, ale má nějaké svoje potřeby, má nějaké svoje síly a něco od nás chce. A může prosperovat jenom v určitým typu prostředí. A my třeba v rámci té naší metodologie máme první klíčovou 5 talentů, takže to je ta první 5. A já mu říkám, to je takový náš vnitřní talentový tým, s kterým my, jako když jsme v kontaktu, tak s ním můžeme krásně pracovat. A já když třeba, dejme tomu, já mám v té své první 5 orientaci na kvalitu a protože já jsem v rámci Kompasu ještě jako product owner, tak velmi často tady s touhle orientací na kvalitu jsem ve spojení a vím, že kdybych byla třeba obchodem Kompasu jako tlačená na to, abych jako nešla do té úrovně té kvality, tak to ve mně bude vzbuzovat hrozně silný jako napětí, frustraci a tenzi a najednou ten můj talent, a protože my když proti něčemu bojujeme vnitřně, jo, tak najednou ta jako část o to víc chce jako se prosadit, jo, tak to by byl takový jako vnitřní jako konflikt najednou by se jako odehrával. No a jako talentový testy, na rozdíl ještě od osobnostních testů, fungujou i jako spíš jako takový jako background, protože osobnostní test, to je prostě taková jako škatulka nálepka většinou, kde oni vás vyhodnotí a ohodnotí a už jenom samo slovo to hodnocení v sobě jako skrývá tady tu jako negativní konotaci a říká, jaký jste, ale vlastně talentový test jako říká, kým se můžete jako stát. A tohle je prostě něco, co jste dostali do vínku a vy to můžete nebo nemusíte prostě rozvíjet, když to ten osobnostní test je prostě už nějaký prostě napsaný. Tam zase zavání to je takový vysvědčení. Jo, vysvědčení. S jinýma lidma Já ten osobnostní test vnímám opravdu jako vysvědčení. Jo. V tomhletom jsi dobrá, jo, v tomhletom jsi špatná. Jo? A ten talentový test vnímám jako měření mýho potenciálu. Vlastně jaká můžu být, když se zaměřím na ty hlavní talenty, který vlastně mám v sobě a když se na ně zaměřím, tak mi to půjde lehčej a budu se rozvíjet tím směrem mnohem snadněji, než když vlastně nebudu vědět, po čem jdu. Jo, přesně tak. To je ten tvůj vnitřní talentový jako tým, s kterým ty se můžeš prostě nakontaktovat a to je nějaký tvůj jako potenciál, nějaká tvá predispozice. A ty ji můžeš nebo nemusíš samozřejmě nějak jako naplňovat nebo jí žít. No. To mě právě by se moc líbilo, kdyby to takhle fungovalo na školách. Že by tam nebylo to vysvědčení, který srovnává ty děti mezi sebou a děti se pak bojí s trojkou jít domů a všichni 20% dostává jedničky, 80% něco, srovnáváš se s tím zbytkem nebo to, co vidíš kolem sebe. Ale vadí mi, že tam jako nehledají ty talenty u těch dětí, protože třeba moje dcerka není matematický typ, ale má talenty podle mě někde jinde, ale ty testy jako tam nejsou běžný v těch školách. A já doufám, že to změní jako do budoucna, že se bude koukat spíš na ty talenty, než na to hodnocení, že z matiky prostě to nejde úplně třeba. No. Já třeba každý rok, teď už nebo respektive 2krát, teď to bude už 3. ročník, přednáším na konferenci od organizace Menza pro právě vzdělávací zařízení a je to konference vzdělání pro budoucnost o vůbec tématu nadání ve školství. A tam je jako jeden základní, jako, nechci říkat problém, ale skutečnost, že vůbec jak je definované nadání nebo talent ve školství. Je to, nebo i talentovaného jako žáka se pohlíží na někoho, kdo dosahuje nějakých jako mimořádných výsledků v nějaké jedné nebo více třeba oblastech. A to mimořádné už jako zavání určitou jako zase exkluzivitou. A to ty žáky... A to nikdy nebudu mít, proč bych se měl snažit. Přesně.
Přesně tak. A potom to autuje ty, kteří by mohli najít ten svůj jako potenciál úspěchu pro ně, kde můžou prostě se cítit přirozeně dobře, zazářit, může jim to dělat radost, budou tam dělat nějaký pokroky a tohle tam nefunguje. A v rámci toho školství ještě potom jedna věc, když už třeba jako učitel nebo i rodiče dají nějaký jako impuls na to, aby teda tomu dítěti byla a teď fakt jako diagnostikovaná, protože oni končí pak v diagnostických poradnách. Nějaká jako mimořádnost nebo ten talent, tak přesně prochází nějakou jako psychologickou diagnostikou. A ty děti se za to kolikrát stydí. Takže oni mají pocit, že to je něco špatného. Že to je špatně, takže pak i ti učitelé sami uváděli jako třeba v rámci těch jako témat těch konferencí, že tohle je velká bariéra, no, a že s tím neumí pracovat, že dneska ten systém tohle neumí jako jinak řešit. Jasně. Tam já myslím, že si ještě počkáme v tomhletom směru. Lenko, já se vrátím k testu, který poskytujete vy. Já jsem četla u vás na stránkách, že váš talentový test díky jedinečné technologii zmapuje naše talenty. Co to je ta jedinečná technologie? Teď bych mohla říct, že to je naše obchodní tajemství. Já jsem si myslela, že tak odpovíš. Ne, tak my pracujeme a vy jste si kompas dělali, takže my využíváme psychologickou a sociologicko-psychologickou metodu semantického diferenciálu. Není to jako čistý semantický diferenciál, ještě jsme ho obohatili a rozšířili o téma talentu a asociativního mapování. A v podstatě, co tam je, jako, nebo proč jsme si ho vybrali, protože on umožňuje měřit i hodně jemný rozdíly ve vnímáních a preferencích těch respondentů a umožňuje vlastně více rozměrně měřit reakce k určitému jako tématu, protože typicky vy, když si třeba děláte i nějaký jako osobnostní test, tak tam je nějaká škála, souhlas, nesouhlas, ale u nás v podstatě my pracujeme se 7stupňovou škálou, kdy ten respondent potom uvádí svoje jako reakce ve vztahu k nějakému právě tématu. U nás to téma rovná se teda ten talent a ve výsledku pomocí vlastně nějaký právě asociativního mapování my potom jako jsme schopní potom zřetězit ty jeho preference do toho jako výsledného talentového profilu. A ta 7stupňová škála nám jako tehdy vyšla jako nejrelevantnější z pohledu těch jako výsledků, který jsme měřili, takže jsme se rozhodli proto. A pracujeme se 140 párovejma tvrzeníma. Takže je to jako sami, když jste si asi to dělali. 145 je. Párových krát 2 v podstatě. A často slycháme i od jako respondentů, že už jako samo to vyplnění pro ně bylo takový jako sebeobjevující, už jenom zajímavý si odpovědět jako na ty otázky, že ne vždycky samozřejmě je to jednoduchý se přiklonit k některému tvrzení, ale to je princip jako toho testu. Některé otázky mi dali zabrat, jsem tomu seděla a říkám, tak já to vlastně jako mám. Jak to mám. Nebylo to úplně jednoduché, jako nešlo to jen tak jako odklikat, musela jsem se fakt zamýšlet. Ještě mě zaujala jedna věc, že váš test odráží specifika a mentalitu českého prostředí. Ano. A to mě hrozně zaujalo. Jakou mentalitu vlastně českou to odráží? Tak to je, teď přišly ty zákeřné Přesně. Snad si nemyslela, že budeme úplně hodní, to nejde. Ne, to určitě ne. Přemýšlím, jak na to odpovědět. Ono v podstatě už když se kompas formoval, tak to bylo někdy i v době, a já si i vzpomínám třeba v době jako po Manpoweru, kde jste pracovali i vy, a já jsem začínala třeba pracovat s nějakými jako i jinými metrikami a nástroji, protože tohle téma mě vždycky hodně fascinovalo. Tak jsem se potkala s tím, že ty výstupy těch jako zahraničních nástrojů byly plné takových těch anglicismů, frází a toho, jako, že byly často jako hodně jako obecný. A tomu jsme se chtěli právě v Kompase vyhnout. Takže my říkáme, že mluvíme v dobrým slova smyslu hezky česky. A že se snažíme být fakt jako hodně konkrétní v těch typech. A zbavit se takové té jako omáčky, proto i ten kompas, ty výstupy toho kompasu, a to možná mě můžete pak říct i vy tu zpětnou vazbu, jsme se snažili dělat, aby byly srozumitelný, strukturovaný, bez toho balastu, bez těch klišé a jednoznačný, tak proto, že to odráží tu naši mentalitu. To potvrzuju. Já jsem ty testy procházela. Musím říct, že jsem se musela začít smát, protože potom jsou tam takové ty doporučení, třeba v čem bychom byli dobří, v jakých rolích bychom byli dobří. A já jsem to takhle četla a mě tam, ano, já jsem to Verče psala, protože mě tam vyšlo HR,
dobrý, odškrtnuto. Pak mi tam vyšlo mentor a školitel, říkám, dobrý, odškrtnuto. Herec, říkám, dobrý, odškrtnuto. Říkám, tak ještě mi zbývá politika a ještě něco tam bylo, jo. Takže ještě začnu přemýšlet o politické kariéře. Evidentně mám na to talent. Humanitární organizace. Ano, humanitární organizace taky, no. Taky si vzpomínám, když jsem se dívala do tvých výstupů, no. Takže já pojedu školit někam do Afriky. A tak jo. Pojedeme spolu asi. A myslím, že to máme trošku podobně. Ale právě vidím, ty máš tady ty naše testy, ty naše vlastně vyhodnocení před sebou. Moje ne? No, já nemám tvoje testy. No, jak bych mohla mít tvoje testy? Jo, ty jsi to vytiskla sama. Já jsem si to vytiskla sama. Tak dobře, nevadí. A takže budeme projíždět tvůj test, nevadí. Ale no, tak k tomu se taky dostaneme. No mě by právě zajímalo, já tady mám i připravenou otázku, jak vlastně, Lenko, probíhá ta správná interpretace těch testů, protože jedna věc je, že my to dostaneme tady jako vypsaný, že si to pročteme a řekneme si, OK, tak tohle je můj talent, ale stačí to? Nebo to nestačí? Co vlastně mi ta interpretace testů od specialisty dá navíc? Jo. Určitě ty výklady testů jsou výklady na míru. A na rozdíl od v uvozovkách jenom toho papírového výstupu, oni zohledňují to, jak se talenty mezi sebou ovlivňují, takže to je jedna přidaná hodnota, jak na sebe působí, kde se to podporuje, kde to třeba může být v nějakém konfliktu. Zároveň zohledňují potom i výklad poslední trojice těch talentů, protože tu jsme nedávali do toho papírového výstupu a je to zase z toho důvodu, že se trochu ta interpretace mění v závislosti na tom, co je v té první 5, takže by to nebylo jako reálný z pohledu nějakých kombinací to dát jako do toho. A zároveň ještě pak ten talentový profil, my se na ně ještě můžeme dívat takovým jako jedním řezem, protože vaše první jako 10 talentů potom ukazuje na to, který typ jako vaší inteligence je primárně nejvíc jako využívaný nebo na který se nejvíc fokusujete. A my pracujeme se 3 typy inteligence podle Sternberga a je to analytická, praktická a kreativní inteligence. A tohle všechno my v rámci těch výkladů dokážeme zohlednit a navíc ten výklad těch talentových testů je v podstatě, dá se říct, že má i základ v koučovacím rozhovoru, takže i ten klient si tam přináší nějaké svoje zadání, nějaký svůj cíl a ten průvodce v rámci toho výkladu potom ten výklad vztahuje k tomu, co on si z toho konkrétně chce odnést. Typicky třeba já jsem měla naposledy, vzpomínám si pan Dominik, 35 let, takový strašně sympatický pán, pracoval 10 let v nějaké projekční kanceláři a už v podstatě cítil, že potřebuje změnu, ale byl už dlouho na jednom místě a vůbec nevěděl, za který konec to uchopit a jestli zůstat u té projektantské práce, anebo se vrhnout úplně do nového oboru, protože už ho ta práce nebavila, ale nebyl si jistý, jestli je to tou náplní nebo tím prostředím. A na to všechno jsme hledali potom odpověď v rámci toho výkladu. Takže nakonec si došel k tomu, že projektantská práce ano, ale že potřebuje trošku jinak si organizovat čas, že potřebuje si rozdělit nějaké jako bloky na to, kdy projektuje, kdy se věnuje zákazníkům a tomu ta práce neumožňovala, protože telefony mu zvonily prakticky 14 hodin denně a on nedokázal prostě se soustředit na tu práci a to tam potom rozbilo tu pozornost a vzalo mu tu energii. A tohle jako, to vám jakoby jenom ten papírový výstup nedá. Ale pro takový to jako základní poznání, nějaký nakopnutí, impuls, namotivovat se, tak je to jako určitě skvělý. No já jsem říkala nakopnutá, impulsy mám taky. Nevěděla jsem, že mám tolik inteligencí a potřebovala bych asi někoho, kdo by se fakt si se mnou sednul nad těma výsledkama a fakt to jako projel dopodrobna. A bych mohla být ještě víc jako nakopnutá, no, protože přečíst si jedna věc, ale vyznat se v tom a vzít si z toho to nejvíc pro mě, pro sebe, to asi je druhá věc. No. Tak můžeme si udělat krátkou ukázku třeba na výsledcích těch mých testů, jenom ukázku toho, jak vlastně ten výklad těch testů vypadá. Určitě. Jo, určitě ráda a čekala jsem na to. Taky. A jinak ještě, Veroniko, mě napadlo, jak jsi mluvila o tom, netušila jsem, že mám tolik inteligencí, tak kdyby jsme jeli podle Gardnera, tak ten jich definoval 8 a spekuluje o 9. Jo, tak my jsme ten model jako zjednodušili v rámci té interpretace. To jsem nevěděla, no. Tak někdo je inteligentní víc někde a někde, no. Ne, jak říkala Lenka, právě analytická, kreativní a ta druhá byla? Praktická. Praktická. Já si myslím, že praktickou a kreativní, že mám, ale tu analytickou ne. Tak jestli nedostala, ta je podle mě někde vzadu.
Taky jsem nedostala ke mně. No, ale máš krásnou sebereflexi, vidět, že už se znáš, protože z pohledu té analytické inteligence ti tam vyšlo nějaký 10% zastoupení toho tvýho talentového profilu. A těžiště, nebo takhle, ty máš jako poměrně rovnocenně zastoupenou tu praktickou a kreativní, tam je to té praktické 50%, kreativní 40%. A kdybych to měla jako interpretovat, co to znamená jakoby v tom kontextu toho tvého talentového profilu, tak je pro tebe jako důležitý, abys dělala něco, co má pro tebe smysl a zároveň měla nastavený nějaký jako cíl, ke kterému směřuješ to svoje jako úsilí. Na druhou stranu seš člověk, který je hodně jako pracovitý, zapálený pro věci a někdy se tak jako můžeš, je tam to riziko jako do těch věcí jako zakousnout, že trošku ten cíl najednou pod tíhou té zodpovědnosti těch úkolů se začne vytrácet ze zřetele. A proto jako takový i doporučení ode mě fakt jako mít někde nějaký svoje jako nástěnky, ke kterým se jako průběžně vracíš k tomu svýmu jako proč, protože se ti jinak může stát, že jako rychle pak jako, že můžeš vyhořet, víš, že potřebuješ fakt i ti to pomůže potom čistit ten tvůj pracovní stůl, protože věřím tomu, že je i spousta jako věcí, do kterých ty se ráda jako vrhneš a investuješ tu energii a najednou se můžeš přistihnout. Pane bože, já jsem toho jako rozjela tolik a kde si teď jako mám vybrat? Vůbec jako, kde teda, kudy to teď jako vede, jo? A odkud to začít osekávat? Ano, to je naprosto přesný, jako to je opravdu, mi čteš úplně z hloubi duše, protože já o sobě vím, že já jsem jako skvělý vykopávač. Já tu věc vymyslím, nastartuju, rozdělím úkoly, a potom jako se na mě hrnou další úkoly, takže už to jako pouštím. Tam potřebuji, aby to někdo vzal a jako táhnul to jako k tomu cíli, ale já už potřebuji něco nového a zase si to jako rozjet. Jo. No, takže to je ono, no. Já nic neříkám, a jenom tady tak přikivuju, že to je prostě otino. A zároveň ještě takhle, to, že jsem ti říkala, že máš jako v talentovém profilu 10% zastoupení té analytické inteligence, neznamená, že by ses nedokázala na věc podívat jako analyticky. Jo. Tady se spíš bavíme o tom, co je ti jako přirozený, kam tě to jako táhne. A analytická inteligence, ona má ještě takový směr pohybu jako směrem do minulosti. Jo. Takže ty spíš se jako díváš dopředu, anebo jako hasíš ty požáry teď a tady, ale mohlo by být pro tebe velmi užitečný vypěstovat si takový jako mechanismus, fakt se jako i zastavit a reflektovat, jo, dočišťovat, ale a dívat se i na to, jako kam jsi vůbec vyrostla, protože pak se ti může stát, že uděláš spoustu skvělých věcí, ale nestihneš na ně být ani třeba pyšná, víš? Ty se s ní nestačím radovat, protože už mě tam zase zasypává něco dalšího. Jo. A když se člověk jako žene vlastně za nějakým svým jako cílem, tak má tu budoucnost nebo pozornost ukotvenou jako v budoucnosti. Ale tam ty věci ještě nejsou naplněný, takže se koncentruje na nedostatek a to mu jako pak může přivodit i jako třeba úzkosti a je na sebe pak zbytečně víc náročný, než by musel. A přitom už toho spoustu umí, co může prostě předat. Ano. Ne, to je úplně jako neuvěřitelný. Vážení přátelé, já vám opravdu doporučuji si udělat tady ten test a sednout si potom s Lenkou, protože Lenka mi vlastně jako mluví, jak kdyby mi mluvila z mozku, jo, a to vlastně jako na základě testu, to je hustý. No, já říkám, mně to nestačí v té papírové podobě, takže Lenko, jo. Ráda se domluvím, když budete chtít. OK, takže jsme chtěli teda na ty tvoje výsledky, je to tak? Já myslím, že už jsme to udělali, ne? Ne, dobře. Tak ještě jako, víš, to tam my jsme se jako dívali jenom na ten hrubý řez v podstatě. Já myslím, že hrubý řez jako stačí, jako nebudeme naše posluchači tady zahlcovat mýma talentama. Tak. Mě spíše zajímá, jak to potom probíhá tady ten mentoring, konzultace, výklad těch výsledků těch testů, tak to je na jak dlouho? Je to hodinka nebo je to online, je to fyzicky? Většinou to děláme v onlineu. Je to na hodinu až hodinu a čtvrt. Třeba já to mám nastavený na hodinku a čtvrt a funguje to tak, že opravdu se potkáte s klientem, on si buď ten výklad koupí přes nějaký e-shop a může si i vybrat, protože my máme dneska 25 certifikovaných průvodců, takže kdo tyhle výklady dělá, tak my i garantujeme, že má proto dostatečný jako vzdělání a zároveň je proškolený tou naší metodologií. My ho supervidujeme, takže si i sbíráme jeho nahrávky na ty výklady a dostává zpětnou vazbu, takže opravdu, než dostane ten certifikát, tak je proškolený. Takže funguje to tak, že si nastaví cíl toho setkání, potom udělají interpretaci právě tady toho talentového řezu z pohledu
té inteligence, potom se interpretuje ta první 5 talentů a co to člověku v životě dělá, co to znamená, jak se to ovlivňuje a potom poslední 3 talentů a pak se vrací jako zpátky k tomu jako cílování a nastaví se třeba i nějaký jako akční kroky nebo plán. A nějaká reflexe proběhne na závěr. Takže to je typicky při těch individuálních výkladech, ale my děláme i výklady v rámci firemního prostředí, takže tam se potkáváme třeba s manažerem týmu a v momentě, kdy vlastně ten jeho tým si udělá kompás, tak my potom děláme takový jako report týmových talentů. A tam se bavíme o tom opravdu, jaký potenciál těch jako jednotlivých lidí je, kde funguje spolupráce, kde můžou vznikat nějaký potenciální třecí plochy, jak určitý lidi motivovat, jak jim dávat zpětnou vazbu. A to je pak jako hodně zajímavý pro ty manažery. No to určitě. To je vlastně dostat do ruky takový návod, jak vlastně jednat s jednotlivci v tom týmu. To je k nezaplacení, protože manažeři to úplně jako neumí a hlavně to nezvládají z časového hlediska. A potom to sklouzává k tomu, že všechny řídí úplně stejně. A to je ta zásadní chyba. Potom ten tým prostě nefunguje tak, jak by měl fungovat. A i ty jednotlivci nefungují tak, jak by mohli fungovat. Leni, pokud si někdo rozhodne, že chce zavést talent management, tak pokud si to chce zavádět sám, je to vůbec dobrý nápad? Já bych řekla, že ne. Ne. Že jo? Já bych řekla, že ne, prostě ne. Ale pokud je to cesta, po které chce jít. Ne, blbě položená otázka, pardon. Ale v okamžiku, kdy teda si mám dost rozumu na to, abych si řekla, nebudu si to zavádět sám, nebo sama, jako firma, jak si správně vybrat toho poskytovatele, na co si dát pozor. Protože těch nabídek na trhu je X+. Určitě. Tam jako důležitý je, aby ten poskytovatel uměl fakt už zpracovat kvalitní projekt, zadání vůbec už jako na začátku a nebyla to jenom nějaká obecná jako nabídka a zároveň ten poskytovatel dokázal už odkoučovat toho zaměstnavatele na to a jako udělat tak kvalitní analýzu pro to, aby získal potřebný data, které jsou nutné ke vstupu do té spolupráce a na základě nich už třeba zpracoval nějaký jako projekt, zadání, podle kterého by postupoval a ten pak dokázal nacenit. Takže tohle samo o sobě je strašně důležité. Další věc samozřejmě reference. Může si nechat zpracovat nějaký jako referenční projekty nebo use casey, to určitě možné je a zároveň potom je tam hodně důležitý, aby si sedli i hodnotově lidsky, protože ten talent management je o tom lidském faktoru a i ten jako implementátor nebo konzultant, jako je třeba kompas, se potom bude potkávat s těma interníma lidma a musí tam fungovat nějaká prostě chemie mezi nimi, protože se budou i bavit o tak jako citlivých věcech, že i když bude sebe větší jako profesionál, ten poskytovatel, a ta firma, ti lidi uvnitř nebudou vnímat, že to je člověk, který opravdu je jejím partnerem, který se tam nepřišel povyšovat, který je chce podpořit a který hlavně poslouchá, jako co oni chtějí, protože i ten talent management není o tom, já teď přijdu a já vám to tady nastavím, ale je to o nějaké analýze toho prostředí, navnímání toho prostředí, o nějaké fakt silné empatii, schopnosti naslouchat, pochopit ten systém jako celek a teprve potom jako začít jako vytvářet nějaký kroky. Tak tohle je tam všechno moc jako důležitý pro to, aby ta spolupráce prostě klapla. A zároveň si ale i nastavit nějaký jako samozřejmě metriky té úspěšnosti a pravidelný jako feedback, aby to nebylo tak, že teď nás nechte třeba půl roku jako operovat a pak si řekneme, kam to vede, to určitě ne. A nebo neslibovali se zázraky v podobě toho, tak my tady prostě zavedeme prostě talent management v rámci jako 1 kvartálu, to taky jako určitě není reálné, že prostě to je dlouhodobý proces, to je cesta. A je to prostě na rok až 3 třeba, jako když se bavíme o nějaký maximum. Rozumím. Ještě mě napadá, Lenko, pokud někdo půjde tou trnitou cestou, bude si to chtít zavést sám, zaplatí si někde pro svý lidi jenom ty testy, podívá se na ně, nějak si to sám vyhodnotí podle toho, co vidí v těch papírech. Nebo co tím ho může pokazit? Jo? Myslím tím, když se to špatně interpretuje, někdo ty testy špatně pochopí, jaký důsledky z toho můžou být?
Já jsem to dokonce zažila u jednoho našeho zákazníka, že se tohle přihodilo a byl to asi, nebo takhle, bylo to na úrovni teda menší, spíš jako konzultační firmy, kterých bylo do 20 zaměstnanců a tam se to fakt jako nepovedlo a ta firma se prakticky rozpadla, jo, takže to byl ten extrém, jo, a bylo to z toho důvodu, že najednou prostě no, bylo to fakt o tom, že jeden faktor toho, já jsem si teď udělala jako talentový test, ale zjišťuju, že tady není to prostředí, kde já bych ty svoje talenty mohl uplatnit, takže mě už tady nedává jako smysl pokračovat dál, takže jsem ztratil ten smysl a vizi tady být zaměstnaný. A na druhé straně prostě jako manažeři, kteří to vzali jako teda techniku, tak fajn, tak já s váma tady udělám nějaký jako pohovor na základě talentového testu, udělám si prostě potom teda tu svou jako fajfku do splněných jako úkolů, ale nic se tady prakticky zase nezmění a nade mnou není nikdo, kdo by dokázal prostě fakt jako mě namotivovat pro to, ani neví, za jaký konec to prostě uchopit a předat mě to know-how, jak pracovat s těma lidma, jo, tak to se potom děje. Připomíná, možná, že to bude špatný příměr, ale mě to připomíná, jako když se udělá průzkum spokojenosti ve firmě, udělá se kolem toho ohromný halo. A pak ticho. Pak se vůbec nic nestane. Nejsou ukázaný výsledky, nejsou ukázaný nějaké jako proaktivní kroky pro to, aby se staly jako podle toho, co lidi řekli, že se jim třeba nelíbí, nebo že, co by chtěli změnit. A ono se neděje vůbec nic. Jednou ročně se udělá průzkum spokojenosti a tím to hasne. Jo, to mi připomíná úplně to samé. Úplně a mě tam ještě napadlo, že tam je strašně jako důležitý, když jako netvrdím, že se to nemůže nikomu podařit, jo, ale jednak strategické myšlení. Fakt jako tam musí být jasná vize, kam to jako vede a kudy to vede. A proč to jako děláme, předat to hodnotově. Druhá jako věc je tam jako ten influencing a facilitační a koučovací talent. Já potřebuji proto nakoupit ten management. My tam musíme být jako naprosto jednotný. Jo? A jako tam ta jednota je strašně důležitá. A když tohle já jako podcením jako ten projektový jako manažer, který to tam implementuju, tak tohle nikdy jako nezafunguje a pak ty lidi jako pode mnou mě budou dokazovat, proč to nemůže fungovat, místo aby tu myšlenku teda podpořili. A pak je to o nějaké jako dlouhodobé edukaci, na kterou i ten management musí vyčlenit ten svůj čas, protože je to nějaká metodika, s kterou oni se musí pak jako naučit pracovat. A oni musí chtít v první řadě, protože ví, že to přinese nějakou hodnotu. A to je jako zatím obrovský kus, jako musí být zkušeností, profesionality, ale i jako dovedností, fakt strategické myšlení, koučovací dovednosti, facilitační dovednosti, psychologie a vůbec jako rozvoj leadershipu, jako umět uchopit. No. Na tuhle cestu jako se nevydávejte sami, prosím. Je to velký sousto. Je to velký sousto. Ano. No, my si tady povídáme už skoro 45 minut. A mohli bychom si povídat ještě hodiny a hodiny s tebou, protože ten čas plyne úplně jak 5 minut pro mě, ale měli bychom nějak už to chýlit ke konci, takže Otíku, nějaký 2 poslední závěrečné otázky? No, takhle, já bych ráda řekla našim posluchačům, pokud by se chtěli dozvědět víc o talentových testech nebo o službách Talent Kompasu, tak najdete všechno na www.talentkompas.cz. A ráda bych ještě upozornila na stále platící dáreček, stále platící 10% slevu na ty testy talentový. A kód pro vás, naši drazí posluchači, je pořád Holky drzí 10. Všechno velké. Všechno velké, ano. A já teda využiju naši slevičku a domluvím si tady s Lenkou nebo s některým z tvých certifikovaných kolegů fakt povídání o výsledku těch mých testů, protože asi si pobrečíme, asi se nasmějeme u toho, ale budu celá naimpulzovaná a bude to prostě perfektní. Takže to určitě udělám a vy to udělejte taky, až si uděláte ten test. Tak. Super. A chtěla bych dodat, že my máme demo verzi toho testu zdarma a v rámci ní sice projdete tím jako celým procesem vyplňování, ale vygeneruje se vám talent číslo 1. Takže ještě i to lze využít pro ty, kteří si to chtějí třeba osahat. To je dobrý nápad. Ještě možná se zeptám, máte tam nějaký věkový limitace? Nebo od 17 let jsem se dočetla. Okay. Tak jsem nabušená. Dělám si přípravu, výborně, šikovná si. Dobře. Lenko, moc krát ti děkujeme za tvůj čas, za krásný povídání. Přejeme hodně úspěchů, ať se talent management rozprostírá po celé naší republice a ještě za ní. Ono je to potřeba i v zahraničí, jsem koukala. Děkujeme moc.
A když to uděláte a s Talent Kompasem se napojíte, tak to bude symfonie. Bude to symfonie a budete mít spokojený lidi a žádná toxická firma už nebude existovat. Takže pojďme do toho. Tomu už nebudu nic dodávat. Tak zas příště. Holky. Drzí. Tak čau.